Vítejte u Zvládnuto. Dneska si s mým nejoblíbenějším kuchařem Pavlem promluvíme o dělbě domácích prací. Ahoj Pavle. Zvládnuto. Teresko, ahoj. Pamatuješ si, co byla tvoje první práce v domácnosti? Uklízet si vlastní pokoj. Pokud se mě ptáš na práci v domácnosti, která pomáhá i kolektivu, tak asi vysávání. Vysávání? Kolik ti bylo? To fakt nevím. Já si myslím, že jsem měla na starosti asi vynášení odpadků. To je sice věc, kterou já fakt nemám ráda, ale myslím si, že to bylo na mě, no, protože tam jako nemůžete toho moc zkazit. Když jako něco zkazíte, tak už jsou to věci, které jsou stejně na vyhození, tak to tak nevadí. Dobrý. Myslíš si, že je dobře, aby děti už prostě doma pomáhali s věcma? Určitě jo, je to dobrý trénink pro život. A pak nebudou zmatený ohledně toho, jak třeba funguje vysavač, nebo myčka, nebo pračka. Jo, no. Já taky myslím, že to je důležitý. A i to, že pak člověk ocení ty rodiče víc. Že sice já vím, že jsem vůbec nevěděla, co všechno mamka musí doma dělat. A jako furt nechápu, jak to stíhá prostě. Jako kdy chodí do práce. Dobře, ona, no. Ale prostě jo, aspoň něco domů. Něco málo jsem doma dělala. My teď žijeme spolu ve dvou, žádný děti ještě nemáme, takže toho nemáme tolik na práci. Je to tak. Co máš na starost teď? No tak nikoho nepřekvapí, že pořád mám na starost vysávání, odpadky, mytí nádobí. Ano, já to nevyslášil, už jsem zmínila. Ano, takže. A kdyby byl člověk perfekcionalista, tak dělá jenom to prostě, mi přijde. A nemá to úplně smysl, je dobrý si říct, ne, tohle prostě nebude uklizený. A pokud i ten druhý partner jako je s tím v pohodě, tak proč to tak nemít? Přesně tak, a já většinou jsem. Každopádně nějaký věci prostě si člověk nevšimne a ten druhý je dělá. Stejně jako když prostě, nevím, Pavel někdy umyje nádobí, tak mě to potěší, protože vím, že to udělá proto, abych to já nemusela dělat. A tak jsou to takový ty drobnosti, které můžete pro toho partnera udělat a on to ocení. Doufám. No, ty se. Jak je to u nás s vařením nebo s pečením? No tak nějak jsme si rozdělili kompetence, já se starám o vaření na plocně a teda o pečení v troubě většinou. Proč je to takhle zrovna? Nevím, tak nějak jsme hrajeme na svoje síly prostě. Tereska umí dobře péct. Jo, já jsem se naučil vařit tím pádem, abych to doplnil. Proč máme ty práce rozdělené třeba takhle? Jakože ty ostatní. No, aby nikdy nebyl zmatek o tom, kdo má co udělat a abychom nemuseli každý týden přidávat zbytečný level plánování. Jo. A funguje to takhle už dlouho, že jo? Prostě nemusíme... Já už teď prostě nemám dojem, že musím furt něco kontrolovat nebo je prostě něco není hotovo. Přijde mi, že furt je všechno hotový a v pohodě. No, jako rozhodně je to dobrý systém. Takže co je důležitý na začátku vymyslet nějaký plán, rozdělit si ty úkoly. Většinou jeden z těch partnerů prostě vidí ten nepořádek nebo nějaký věci prostě víc než ten druhej. Myslím si, že naše rodiče vidí nepořádek mnohem víc třeba než už my. To je rozhodně pravda. Myslím si, že dřív fakt bylo důležitější jakoby takový životní podcíl mít doma prostě perfektně uklizíno, což už jako snad je míň. Skoro důležitější mít uklizeno na svém počítači. Ano, někteří z nás to tak mají, někteří méně. Když jsi byl vychovávaný, tak ty to teď můžeš porovnat, protože máš ségru, já mám taky ségru, která, že jo, jsme obě dvě holky, ale viděl jsi nějaký rozdíl mezi tím, jak tě vedli tebe jakoby k prácem v domácnosti a jak vedli tvoji ségru? No jako když jsem byl úplně maličký, tak asi ne, tak jediný úkol byl fakt jako uklidit si v pokoji, vysát si tam. No samozřejmě pak, když jako přidělovali ty práce, když jsme byli větší, tak určitě to je ohledně fyzický jako schopnosti, no. Čili já jsem sekal trávu a vysával bazén třeba a vysávání mi pořád přišlo. A tím, co se grá, já úplně nevím, co dělá se grá, ale myslím, že ten zbytek. Dobře. A myčku jsem taky dělal vlastně. Jo. A odpadky vynášel. Vlastně to samé jako teďka, no. Se grá určitě dělá spoustu práce, akorát mě to nezajímalo, že jo, protože... Myslíš si, že ženy pracují v domácnosti víc než muži? Myslím, že v průměru asi určitě jo. A nemyslím tím, když je jeden partner v domácnosti, což v Čechách pořád většinou jakoby zůstává žena, že jo, s dětma doma. Ale myslím obecně, když už pak oba partneři pracují na stejný počet hodin týdně a ještě se nějak musí rozdělit o úkoly v domácnosti. Tak? Myslíš si, že i tady v té formě žena pracuje doma víc? No, když mám vzít třeba příklad svých rodičů, tak definitivně, bez zabíhání do nějakých detailů. Mamka se rozhodně otáčela doma, no, hodně. Jo.
Mně jako z referencích ostatních tak taky přijde, že většinou žena dělá toho doma mnohem víc a muž má třeba pak víc času na koníčky a tak. Určitě jako chápu, že to tak bylo ke konci ještě 20. století, protože tam byl prostě nějaký ten přesun, že žena šla teda i do práce. Učila se tak nějak zvládat obě dvě ty věci, když pořád to vede k tomu, že je přepracovaná ve stresu, že jo? No, čili to rozdělení práce doma je o něco pozadu za rozdělení práce ve společnosti. Jo, no. Dá se říct. Protože my jsme vlastně byli vychovávaný nějak, viděli jsme, jak jako ženy v domu pracují nebo muži, což jako my už tolik ne, ale hlavně naši rodiče třeba, že jo. Hmm. A teď najednou se to začalo měnit, ale ty muži třeba furt počítali s tím, že žena ty věci udělala, protože jejich maminka to prostě doma dělala, že jo. Ale to, že už ona třeba nechodila do práce, tam není tak relevantní, no. A jasně, může se říkat, že žena zvládá třeba péči o děti víc, protože k tomu má lepší instinkty nebo něco. To ale neznamená, že ten otec se tím dětem nemůže věnovat stejnou dobu. To jako se nevylučuje. Přesně tak. Taky na druhou stranu není dobře, když muž chce být s těma dětma, tak aby byla s těma dětma potom žena nebo dělala jiné věci. Žena jenom proto, že by měla. Že to tak s tím společnost nějakým způsobem počítá, ale můžou si to rozvrhnout podle toho, jak chtějí. Vlastně. Proč si myslíš, že někdy ten partner si neváží toho času druhého člověka nebo ty své partnerky a prostě nechává jí dělat většinu věcí samotnou? Já si fakt myslím, že je to setrvačnost toho nastavení, no, kdy ten prostě míč je na polovině hřiště té partnerky. A prostě pokud tam nedojde k nějaký konverzaci nebo jako rozvržení jinému, tak to tak defaultně prostě vidí, no. Já jsem četla, že když muži mají dcery a vidí prostě, jak ty dcery dospívají a jak se prostě vypořádávají s takovýma těma věcma, který musí řešit spíš holky, takže potom je mnohem víc jako otevřenější tomu nechovat se sexisticky. Hmm. Je tam větší šance prostě, že to se tak nebude. Je zvláštní, že to na to nestačí ta mužová partnerka, aby se nechovala sexisticky. Je možná každý hledá někoho jiného do toho vztahu. Někdo hledá prostě ženu čistě jako pro tu rodinu. Někdo hledá svýho nejlepšího kamaráda. No. Někdo hledá úplně partnera prostě jak pro tu rodinu, tak pro další věci. Každý mám asi jinou potřebu v tomhle, to je těžko říct, no. Jenom mi přijde zvláštní, jako proč. I kdyby ten muž vydělával víc prostě, tak pořád může zaplatit někoho teda, aby dělal nějakou tu věc v domácnosti nebo tak. Nemusí to nechávat všechno na té ženě. To je docela dobrý řešení, no. Jestli je váš přínos ty peníze, tak je potřeba, aby se využili k tomu, aby pomohli tomu druhému. Rozhodně. Aby netrávil tolik času prostě neplacenou prací, která ho nebaví a mohl jít trávit třeba nějakou prací, která ho bude bavit, nebo... Nebo to nemusí být práce, co ho bude bavit, jo? Jo, no. Ale tak, aby to bylo fér nějakým způsobem pořád komunikovat mezi sebou. Co bys doporučil pro dělení úkolů, co je tam důležitý, když se prostě rozhoduje o tom, kdo co bude dělat? Jde o nějakou, jakože, férovost, nějakou rovnováhu v tom, aby nikdo nedostal ty jako nejhorší úkoly, což jako si myslím, že dva lidi se prostě dovedou dohodnout tak, aby to bylo fér pro oba. Hmm. Nějaký věci otevření. Někoho baví? Třeba někoho baví sekat zahradu? Je to tak. Nechápem. Ne. Ale prostě z nejzbytečnějších věcí na světě. Tak mě třeba baví pečení. No. Jakože já fakt peču ráda, takže si myslím, že je dobře, že to je na mě. A já rád vařím, takže jo. Jo, to je super. Takže hrát to na to, co vás baví, nejdřív to rozdělit podle toho, potom, když někoho nebaví nic, tak je to těžší, no, tak hold, nějak to časově udělat víc rovnovážně. Já si třeba fakt vážím hodně toho, jak to máme rozdělený doma, že nemám dojem, že bych dělala prostě víc věcí nebo méně věcí. To ono těžko říct, ale přijde mi to hodně super. Vyvážený prostě. A taky, že mě uklidňuješ v takovým tom mým počátečním stavu, kdy jsem chtěla mít všechno perfektně uklizený. No. A to je tak neudržitelný, to by člověk prostě musel uklízet fakt od rána do večera, nebo prostě celou dobu, co je doma, tak by musel jenom uklízet, to vůbec nemá smysl. Úklid domácnosti nemůže zabírat většinu člověkovy hlavy, že jo, protože výsledku to nemá smysl. Ne, protože... no, to může pak začít zase znova. Ano. A taky si při tom rozdělování úkolů uvědomujte, jak pro toho druhého je důležitý, aby nějaký ty věci byly. Nějaký věci třeba vůbec důležitý nejsou, něco vůbec nemusí být hotový. Třeba musí se všechno žehlit,
Rozhodně ne. Já si taky myslím, že ne. A taky ne, že my jsme ušetřili tolik dnů života. Přesně. A tolik lidí je z toho ve stresu, že nemá vyžehlíno. Kopí se mu ty hromady prádla prostě před tím vyžehlením a pak tam má kopice prádla. Je z toho ještě víc ve stresu. A ty kopice tam prostě jsou. A pak to oblečení máte na sobě den a už je znova, no, nepřijde mi to jako dobře investovaný čas. Přesně, myslete na to už, když si kupujete oblečení, aby se nemuselo žehlit. Myslete teda na toho druhého vždycky, nepřihánějte to s domácíma pracema, mějte taky čas na sebe, na svoji rodinu, na přátele. Nemůžete být pohlcený jenom něčím, co vás nikam v životě neposouvá vlastně a ztracíte tak svoji individualitu. Hezky řečeno. Jak máte práce doma rozdělené vy? Napište nám na e-mail nahrávky.ovčí bobičky@gmail.com nebo na Twitter, to je podcasterka. A budeme moc rádi, pokud pro nás budete hlasovat na podcastroku.cz. Můžete dokonce vyhrát zajímavé ceny, jako je PlayStation nebo nový telefon. Oho, a to za to rozhodně stojí. Takže hlasujte pro Nahrávky ovčí bobičky. Přesně tak. Mějte se krásně. Naschledanou.